Poslední rozhovor s Hanou Zagorovou se nám podařilo pořídit 15. června. Tehdy se vrátila z nemocnice, kde byla hospitalizovaná po jednom ze svých zdravotních kolapsů. Neměla ještě dostatek sil, abychom ji mohli navštívit, ale její hlas v telefonu zněl odhodlaně. Toužila tvořit, milovat a žít a svoji sílu vložila do písniček pro novou desku, kterou v tu dobu začala připravovat. Haničko, tebe v pátek po 14 dnech pustili z nemocnice. Jak se cítíš? No, je to něco jiného, když se probouzím ráno vedle Štefička, než když se probouzím a oni mi dělají nějaký náběr krve, tak to opravdu je nesrovnatelné. Jak jsi to zvládala těch 14 dní tam? Musím říct, že oni jsou senzační. I doktoři, i sestry a všichni, takže já musím říct, že bylo o mě postaráno nádherně. Tvé fanoušky a naše diváky samozřejmě zajímá, jestli už je tě dobře. Víš, kdybych chtěla lhát, tak řeknu, ano, je to výborný a je to senzační všechno. A ano, a teď můžu zítra udělat koncert. Není to ještě tak, ale musím říct, že bojuju a je to čím dál lepší a lepší. Změnila se nějak tvá léčba? Vím, že jsi musela změnit jídelníček. Jo, doporučili mi hovězí maso. Fuj. Víš, že to udělá dobře, tak v podstatě co, tak jim hovězí maso, je to v pohodě. Co budeš dělat třeba dneska ještě? Tak právě budu jíst tu hovězí polívku. Představ si, Štefan uvařil hovězí polívku. Chápeš to? Chlap a uvaří hovězí polívku. Ale on je fakt úžasný. Jinak čtu poslední kabriolet, takže dneska prostě odpočinek. Dobrý to je, dobrý den to je, dobrý. Vy jste měli 30. výročí od vaší svatby. Jak jste ho oslavili? Štefíček vypil jedno prosečko, tím myslím jednu skleničku. No a já jsem si tak jako jednou upila, to je tak vše, ale i to bylo bezvadný. Nejlepší na tom je těch 30 let. Já vždycky říkám, když my slavíme vlastně každý den tím, že jsme spolu. To skutečně můžeme slavit každý den. Mít vedle sebe takového hodného člověka, který je báječný. Když jsme se posledně bavili, tak jsi říkala, že chystáš nové album. Ano. Máš už myšlenky na novou práci? To je dlouhodobá práce, pracovat na CDčku. Ale písničky se sbírají a posílají mi je. Není to moc dlouho, co jsem tak jako schopna, nebo co se mi chce si je poslechnout, aby to třeba neovlivnilo to, že jsem se necítila úplně dobře. No takže včera už, když jsem takhle přemýšlela o písničkách, tak je to, já myslím, všechno je na dobré cestě.